Jmenuji se Kristýna a už pátou sezónu vás budu provázet po Brně. K této práci jsem se dostala už jako studentka a to mi zůstalo. Brno je úžasné město, které může nabídnout širokou škálu témat. Já mám nejraději Brno a jeho funkcionalistickou architekturu. Ráda bych vám ukázala opravdové perly brněnského výstaviště. Mezi jednu z nich patří terasa administrativní budovy, z které je úžasný výhled nejen na pavilon města Brna, ale i na hrad Špilberg. A druhým pokladem je budova kinokavárny od Emila Králíka, do které budeme mít jedinečnou možnost nahlédnout. Pro kolik návštěvníků je hlediště kinokavárny?